Vážené kolegyně, vážení kolegové, pět minut prodloužení na to, abyste se usadili, uběhlo. Takže já vítám všechny zastupitelky a zastupitele i naše hosty a všechny úředníky a úředníky městské části, kteří jsou tady dnes. Zahajuji 10. zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11. V úvodu bych vás chtěl upozornit, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online na webu městské části a na YouTube a přenos bude archivován. Dnešní zasedání členek a členů zastupitelstva městské části Praha 11 bylo řádně a včas svoláno a při zahájení je přítomna nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva, takže je možno jednat a usnášet se. Zápis 9. zasedání zastupitelstva ze dne 15.2., pokračování z 29.2. a dalšího pokračování ze 14.3.2024 přečetli a podepsali určení ověřovatelé bez připomínek. V materiálech vystavených na webu je program navržený radou městské části z 2. dubna 2024. Program 10. řádného zasedání zastupitelstva městské části Praha 11 na dnešní den tedy máte před sebou, nebo dostali jste už předtím k dispozici. A nyní tedy přejdeme k bodu. Bodu číslo 2, jestli máte někdo nějaké připomínky, zahajuji bod číslo 1, zahájení a schválení pořadu 10. zasedání zastupitelstva městské části. Otevírám diskuzi dnešní program zastupitelstva a jako první se hlásí Iva Hovorková. Hovorková, opravdu je nás. Já mám 3 návrhy bodů do programu, ale začnu s tím prvním, pak dám prostor kolegům. Navrhuji zařazení nového bodu nazvaného snížení daně z nemovitosti, a to na první čas 12 hodin. Snížení daně z nemovitosti je součástí programu Hnutí pro Prahu 11. A je to část programu, na které jsme v podstatě pracovali od začátku, co jsme přišli na radnici. V rámci příprav rozpočtu na rok 2023-2024 a v rámci nějakého způsobu poznávání, fungování a finančních možností městské části jsme bohužel dospěli k názoru, že nelze snížit daň z nemovitosti a připravit tak městskou část přibližně 40 milionů jen tak. Velký vliv na to má nejenom za mě špatné hospodaření minulých let, ale také velká inflace, která byla v minulém a předminulém roce. Tudíž jsme začali připravovat návrh na snížení daně z nemovitosti tak, aby městská část nebyla finančně tím způsobem poškozena nebo vyta. A to tím způsobem, že současně se snížení daně z nemovitosti pro fyzické osoby mělo dojít k navýšení daně z nemovitosti pro právnické osoby. A tímto by byl ten očekávaný teoretický potenciální výpady příjmů městské části kompenzován. V rámci tohoto bodu bychom tedy mohli diskutovat, nebo měli diskutovat o tom, a jakým způsobem snížit tuto daň. A mám připravený návrh usnesení, aby nikoli jsme rozhodli o tom snížení jako takovém tuto chvíli, ale by ekonomický odbor dopracoval tento návrh a připravil nám varianty možného snížení daně z nemovitosti o 50% nebo 20%. Děkuji. Děkuji. Technická Martina Šikorová. Šikorová, HPP 11. Já bych chtěla omluvit kolegyni Zdenkovou a kolegu Štylera. Kolegyně Zdenková šla k lékaři a přijde později. Stejně tak kolega Štyler přijde později. Po dobu jeho nepřítomnosti ho zastupuju já. Děkuji, pan kolega Šetek, návrhem bodu do programu. Já bych měl jeden bod do programu, který mě inspiroval vlastně
při setkání s občany, a to je vlastně instalace automatických dveří do budovy správy Prahy 11. Jde zejména o to, který jsou, který se týkají, který má městská sociální, který můžeme ovlivnit, kde se jedná o to, že tam je více obyvatel, kteří jsou imobilní nebo hůře, se pohybují, a je to pro ně náročný právě otvírat standardní dveře, když třeba mají často vlastní chodítko, takže je to pro ně náročný. A nejedná se o to, že ty dveře jsou jenom jedny, ale vlastně každý den, když vycházejí nebo přicházejí domů, tak překonávají vstupní dveře, zádveří, tak je to podivu i výtahy, ještě stále. Prosím o klid, aby byl pan Štefek dobře slyšet. Děkuju. Jde o to, já bych chtěl právě dát návrh i usnesení, aby rada připravila seznam míst, které by byly vhodné pro instalaci těch automatických dveří, a připravila i investiční záměr a zároveň i sehnala prostředky na tento projekt. Děkuji. Jo, tak jestli ten bod bych zařadil za bod 9. Děkuji za bod 9 a ještě paní Hovorkové se ptám, jestli se to zaznělo, ten bod, kam? 12. Děkuji. Teď bych dal, teď má slovo pan Ondřej Prokop. Děkuji za slovo, pane předsedající, dámy a pánové, milí občané. Já jsem velmi potěšen, že Hnutí pro Prahu 11 po roce a půl začíná pracovat pro občany a náš klub Hnutí ANO rozhodně podpoří navržení programu a navržení bodu snížení nezaměstnanosti na 12 hodinu. Budeme mít vlastní usnesení a těším se na konstruktivní dlouhou jistě diskuzi, která povede k tomu, aby jsme společně pracovali pro občany Jižního města a tuto nekřesťanskou daň, kterou asociální fialová vláda tady občanům několikrát zvýšila, snížili zpátky, tak aby se tady lidem žilo lépe. Takže my to podporujeme a děkujeme za přísný krok Hnutí pro Prahu 11, které se konečně rozhodlo pracovat pro občany Jižního města. Nějaký návrh bodu tam ještě bude? Děkuju. Takže teď dám slovo pan Ladislav Kosovi, první přihlášel do diskuze. Děkuji za slovo, dobrý den. Já bych chtěl navrhnout obvody a osoby, jestli je můžu navrhnout zároveň, protože musím odejít také na nějaký lékařský zákrok. Takže první bod se jmenuje Poradce na Praze 11. Poslal jsem všem zastupitelům k tomu materiál. Jedná se o to, že se ukazuje, že v mnoha případech poradci na Praze 11 neslouží ani tak k tomu, aby radili radním, ale slouží k tomu, aby nějakým způsobem byli finančně vtaženi. Jsem na Prahu 11 zástupci jednotlivých politických stran, případně ti nezvolení z kandidátky a podobně. Zejména se ukázalo u poradce pana Dohnala Martina Štěrby, že jeho výkazy práce kolidují třeba s dovolenou na Madagaskaru a podobně, takže si myslím, že je to zbytečné vyhazování peněz. Veškerou důvodovou zprávu a návrh usnesení máte v materiálech a jenom jedna perlička k tomu, jak se ten materiál k vám dostal. Já jsem požádal OKS, aby ten materiál rozeslal všem zastupitelům hromadným mailem, protože já hromadný mail nemám, ale bohužel to nevyšlo a údajně materiál byl předložen poradě vedení k projednání. Takže mně to připadá jako naprosto absurdní a nedemokratické, aby návrh občana na zařazení bodu na jednání předem projednávala porada vedení. To skutečně jsme někde o mnoho, mnoho let zpátky. Tak to je první bod. A návrh, budu rád, když se ho někdo osvojí, a poprosil bych, když se ho někdo bude osvojovat, aby navrhl jeho zařazení až po obědové přestávce, protože, jak jsem říkal, musím být někde jinde. Druhý krátký bod by se jmenoval Pochozí zóna Háje. A já bych byl velice rád, aby jsme dostávali na každém zastupitelstvu informaci o tom, jak pokračuje rekonstrukce pochozí zóny. Tak jako je to třeba se zprávama o Samce.
vím, že se k tomu něco dělá, byl vypracován nějaký posudek, v usnesení rady bylo, že se snad sanovaly nějaké podpůrné sloupy a podobně, ale myslím si, že by o tom měli být informováni obyvatelé a samozřejmě i občané, protože je to věc, která je zajímá, takže opět budu rád, když si tento bod někdo osvojí. Děkuji. Děkuji, takže to jsou oba ty přihlášky do diskuse, že? Děkuji. Tak já poprosím teďka technická Martina Šikorová. Šikorová HPT 11. Bych ráda upozornila, že jsme v bodě návrhy bodu do programu a v tomto bodě se nevede diskuze. Pan Prokop nenavedl bod, ale nevedl diskuze. Děkuji. On to ještě neumí. Děkuji, technická Terza Rolanská. Dobrý den, já bych si chtěla osvojit návrh pana Kose o té pochozí zóně, pravidelná informace o plánované rekonstrukci, děkuji. Za bod 17. Děkuji, předem poprosím o dodání tedy na papíře přihlášky za bod 17, píšu si. Technická, pan kolega Novák. Tomáš Novák, klub ANO. Já bych si chtěl osvojit od pana Kose ten bod pojatce na Praze 11. Ty informace, které přišly mailem, jsou poměrně závažné, takže chtěl bych, aby se to projednalo a buď, aby dotyční zastupitelé a lidé, kteří se to týká, aby se to prostě buď potvrdilo nebo vyvrátilo, aby bylo možnost to projednat. Za jaký bod nebo na jaký čas? Za bod 17 třeba. Za bod 17, děkuji. Tak, teď předám řízení Michalovi Veselskému. Dobrý den, děkuji. A s návrhem Jan Jaroš. Děkuji, vážené kolegyně, vážení kolegové. Jak jsem vám posílal mailem a odůvodňoval jsem, proč ten bod předkládáme. Tady budu předkládat jako návrh na zařazení nového bodu přímo na zastupitelstvu a proč neprošel schvalováním rady. Tak jde o bod dohoda o založení horizontální spolupráce hlavního města Prahy a městské části Praha 11 při zajištění nestavební údržby nemotoristických komunikací na území hlavního města Prahy. Krátce to odůvodním, to, co jsem psal v tom, vlastně toto jsem psal, to, co teďka řeknu, jsem psal jenom v tom prvním e-mailu, který nešel tedy úplně všem zastupitelům, v tom, který jsem posílal včera a šel všem zastupitelkám a zastupitelům, nebyla ta informace, kterou řeknu teďka, to jsem posílal v tom prvním. Jde o to, že Rada hlavního města přijala 25. března 25. března Rada hlavního města schválila usnesení, kterým schvaluje znění vzorové dohody o založení horizontální spolupráce hlavního města Prahy a městských částí Praha 3, Praha 7 a Praha 11 při zajištění nestavební údržby nemotoristických komunikací na území hlavního města a ukládá náměstkovi primátora MUDr. Zdeňku Hřibovi uzavřít dohodu tohoto, dle bodu 1 tohoto usnesení s městskými částmi Praha 7 a Praha 11 a poté i s Prahou 3. Má tam pan náměstek Hřib, tam má termín 30.4.2024. My jsme nenašli v systému, že by informace o tom přišla oficiální k nám na úřad, ale vzhledem k tomu, že v úterý teď bylo jednání na TSK, kterého se mimo jiné zúčastnili i zástupci jihoměstské majetkové, tak tam jsme se dověděli, že tam se jihoměstská majetková, již by se tato dohoda a následná smlouva tedy z TSK týkaly, tak tam dospěli k závěru, že ta spolupráce by byla od 1.6. a protože zastupitelstvo, aby měla jeho městská majetková dostatek času na uzavření té smlouvy, tak je třeba to přijmout na tomto zastupitelstvu. Navrhuji tento bod na pevný čas 16.15, protože to je čas, kdyby mohl přijít nám sem představit tu dohodu místopředseda představenstva TSK a současný tedy šéf TSK Filip Hájek. Omlouvám se za překročení času. Děkuji a s druhým příspěvkem Iva Hovorková.
Hovorková, Hnutí pro Prahu 11. Můj druhý příspěvek přichází ani ne tak za 5 minut 12, jako za 5 minut po 12. Název bodu bude 65. výzva IROP Zelená infrastruktura. Ráda bych jej zařadila za bod snížení daně z nemovitosti a pokud tento nebude zařazen na pevný čas 12 hodin, tak přímo tento bod zařadit na pevný čas 12.00. V celku je to jednoduché. Aktuálně je vypsána za mě v celku unikátní výzva IROP 65, která umožňuje i městský částem Prahy a Praze jako takové si sáhnout na v celku velké peníze, a to v oblasti rekonstrukce a revitalizace vnitrobloků. Městská část Praha 11 má i přes relativně některé náročné podmínky hned 4 vnitrobloky, na které může žádat tuto dotaci. A přiznám se, že v tuto chvíli ani nevím, jestli už byla uzavřena smlouva a je teda žádáno na vnitroblok Matuškova, Šulhofova, Brechtova, což je věc, o kterou jsem žádala OSMO již v srpnu 2023. Ale jsou tady ještě další 3 vnitrobloky. Konkrétně vnitroblok Petírkova Dědinová, Blankyt a vnitroblok Jašíkova v Jezírkách. V této výzvě se lze získat až 50% uznatelných nákladů. A minimálně v jednom případě máme jako městská část i možnost jednoduchým způsobem pokrýt tu druhou polovinu. Konkrétně je to vnitroblok Petírkova Dědinová, kde můžeme požádat magistrát a mám dojem, že bylo i doporučení výboru pro územní rozvoj v tomto smyslu, aby se na rekonstrukci tohoto vnitrobloku použili peníze z kontribucí od firmy pana Pasera na Rostylech. Obdobným způsobem si myslím, že na Blankyt by bylo možné získat prostředky v rámci klimaplánu hlavního města Prahy a vnitroblok Jašíkova v Jezírkách by mohl sponzorovat developer stavící vedle bytový objekt. A to je důvod, proč bych chtěla dnes projednat tyto body. Dobře, děkujeme. A paní Dolanská je na řadě. Tereza Dolanská, TOP 09 STAN. Já bych měla návrh k zařazení bodu s názvem Kamera u altánu u komunitního centra Matky Terezy. Už jsem to navrhovala vlastně loni. Paní bývalá starostka Zdenková mi slíbila dokonce mailem, že kamera bude instalovaná do konce roku, ale občané stále mi píšou, že kamera není, posílejí mi fotky a když tak poprosím technickou podporu, posílala jsem 2 aktuální fotky, tam dochází k vandalismu a dochází tam k porušování zákazu konzumace alkoholu, takže já bych si představovala, aby zastupitelstvo dalo radě úkol zajistit instalaci té kamery v rámci prevence těchto jevů. Děkuji. Také děkuji a Jiří Dohnal má příspěvek. Jo, pardon, za bod 17 taky. Tak děkuji za slovo. Já bych měl návrh na zařazení bodu. Týká se výše odměn neuvolněným zastupitelům za práci ve funkci členů komisí a výborů. V minulém zastupitelstvu to došlo k usnesení, které říká, jak by měly být odměny pro uvolněné či neuvolněné zastupitele, členy rady a podobně. A jde o to, že někteří členové zastupitelstva pracují ve více orgánech. Prakticky to znamená, že chodí na 2, 3, někdy 4 jednání v měsíci, ale stále za to mají jednu odměnu. Ještě jednou, týká se to neuvolněných zastupitelů. My jsme tohle řešili napříč i v rámci nějakých diskuzí s několika zástupci klubu a myslím si, že je vůle tohle tu situaci změnit tím, že by těch odměn mělo být buď 2 nebo 3, máme 1 pro všechny a myslím si, že tady by mělo dojít nějaké redukci a spravedlnosti, protože pokud opravdu někdo je na komisi či výboru 3 hodiny a je tam 3x, tak to je 9 nebo 10 hodin a za to má 1 odměnu, tak si myslím, že to není fér. Takže navrhuji tento bod zařadit a byl by to za bod číslo 15. Děkuji. Také děkuji a další v pořadí Ondřej Svoboda. Ondřej Svoboda, Praha 11, Sobě a Zelení, dobrý den. Tak navrhuji bod parkoviště Kaplanova za bod 17. Parkoviště Kaplanova je v majetku soukromého subjektu a postupně došlo k zabrání tohoto parkoviště instalaci závor a pokud budu mírný, panují značné pochybnosti o tom, že všechny kroky byly provedeny v souladu s předpisy. Nyní ale zařazuji tento bod kvůli aktuálně vyvěšené veřejné vyhlášce o opatření obecné povahy.
která má zabrat další parkovací místa na přilehlé komunikaci, a to instalací pevných překážek na tyto parkovací místa. Budu navrhovat usnesení, aby zastupitelstvo vyjádřilo nesouhlas obecně s děním na tomto parkovišti a zároveň radě zadat vypracování věcných námitek proti této veřejné vyhlášce, a to do konce dubna. Podklady případně zašlu na e-mail, takže bod parkoviště pak Kaplanova za bod 17, prosím, děkuji. A děkuji, a s třetím návrhem Iva Hovorková. Hovorková, Hnutí pro Prahu 11. Můj třetí návrh je také něco jako za 5 minut po 12. Bod se jmenuje Mlžítka pro Jižní město. Já bych si přála zařadit za bod 65. výzva IROP. Nebude-li tento zařazen, tak za bod snížení daně z nemovitosti, a pokud nebude ani tento zařazen, tak na pevný čas 12 hodin. Celku je to jednoduché. Již dnes klimatologové varují, hlásí, informují, že letošní léto bude opravdu horké. Každý, kdo nemá možnost nějakým způsobem utéct z města nebo strávit den u vody, případně být celý den v klimatizovaných prostorech, ví, že nějakým způsobem se vyrovnat s tím teplem, obzvláště pokud máte děti, je náročné. Jedním z mála těch možností, jak nějakým způsobem přežít ta vedra, jsou vodní prvky. Konkrétně na městské části máme k dispozici několik mlžítek. S vodní prvky byly také součástí programu Hnutí pro Prahu 11, a jako dočasné řešení do doby, než budeme mít nějaké vlastní prvky nebo vlastní baze nebo vůbec prostě vodní prvky jako takové, je pronájem mlžítek od společnosti PVK. Z tohoto důvodu jsem začala vytipovávat vhodná místa, to tím způsobem, aby alespoň u každé základní školy na Jižním městě bylo umístěno mlžítko a mohli využívat primárně žáci, ale jejich rodiče a ostatní. V tuto chvíli je připraven v souladu s PVK v podstatě vykomunikováno, se souhlasím IPRu a tak dál, 3 mlžítka, která loni instalována nebyla. Takže k mlžítku u základní školy Mikulova, k základní školy Pošepného náměstí a v parku Uchrovské tvrze mohou být přidána mlžítka u základní školy Květňák, základní školy Kampánus a základní školy a mateřské školy Chodov. Zároveň byl připravován projekt vlastního mlžítka v parku Křtinská, a to z toho důvodu, že vhodný hydrant poblíž základní školy Kmelíčovu není, a navíc cílem by mělo být, aby městská část měla mlžítka svoje nebo svoje vodní prvky, a to z různých důvodů. Proto bych v rámci tohoto bodu chtěla uložit radnímu Michalu Veselskému úkol, aby učinil kroky k vedoucí k uzavření této smlouvy, neboť v rámci usnesení rady se mi nedohledala, a aby zároveň usiloval o to, aby se našla vhodná místa pro instalaci mlžítek i minimálně letos u dalších základních škol. Děkuji. A také děkuji, a s technickou Jiří Dohnal. Děkuji, já bych poprosil za klub Pirátů 5 minut poradu klubu vlastně před tím spuštěním hlasování o jednotlivých návrzích. Děkuji. Ano, a s technickou Jiří Dvořák. Dobrý den, Jiří Dvořák. Já poprosím o to též, takže dalších 5 minut ještě. Ano, takže máme 2x5. A paní Šikorová? Šikorová, HPP 11. Já bych taky poprosila 5 minut před hlasováním o jednotlivých bodech. Dobře, takže dohromady 15 minut. A já tímto končím diskuzi a předávám řízení schůze Janu Jarošovi. Děkuji, a já tedy vyhlašuji, tedy konstatuju, že byly vyčerpány všechny návrhy, že byly předneseny všechny návrhy na nové body do programu, a vyhlašuji 15-minutovou přestávku. Děkuji. Prosím o přinesení všech návrhů v písemné formě, vy, kdo jste to ještě neudělali. Děkuji. Tak, vážené kolegyně, vážení kolegové, přestávka před hlasováním o programu skončila, a nyní tedy budeme hlasovat o jednotlivých návrzích. Jako první je tady návrh na zařazení bodu snížení daně z nemovitosti, zařazení navrhovaného bodu na pevný čas 12.00. Prosím, předkladatelka je Ivana Hovorková, poprosím hlasovat teď.
Takže 26 pro, děkuji. Tento návrh byl zařazen na 12. hodinu na pevný čas. Dalším návrhem bodu je pan zastupitel Petr Štefek a název bodu je Instalace automatických dveří v budovách ve správě Prahy 11. A prosím, hlasujeme teď. Pro 29, zdrželi se 3. Omlouvám se, že u předchozího hlasování jsem tady neřekl, kolik se zdrželo, kolik bylo proti, kolik nehlasovalo. Bylo 26, dále si to nepamatuju, ale pro tento bod bylo pro 29, zdrželi se 3 a bod byl zařazen za bod číslo 9. Další návrh je osvojený od Ladislava Kose. A je to bod, který si osvojila paní zastupitelka Tereza Dolanská a je to pravidelná informace o plánované rekonstrukci pochozí zóny Háje. Dám hlasovat teď. Pro 28, zdrželi se 3, nehlasoval 1, takže bylo zařazeno a to za bod číslo 17. Další návrh je osvojený návrh pana Ladislava Kose, nasvojený Tomášem Novákem, poradci na Praze 11, dám hlasovat teď. Děkuji, takže 24 pro, takže byl zařazen tento bod, 3 se zdrželi, nehlasovalo 5. Děkuji. Další bod je navržený ode mě, je na pevný čas 16.15, dohoda o založení horizontální spolupráce hlavního města Prahy a městské části Praha 11 při zajištění nestavební údržby nemotoristických komunikací na území hlavního města Prahy. Dávám hlasovat teď. Pro, velmi děkuji, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti a další bylo zařazeno na pořad jednání. Další bod je od paní kolegyně Ivy Hovorkové, 65. výzva IROP, zelená infrastruktura, dám hlasovat teď. Pro, prosím, zdržte se vzájemných komentářů, proti 0, zdrželi se 2, nehlasovalo 15, nebyl technická, Aleš Kulhánek. Tak jsem špatně zmáčknul tlačítko a chtěl jsem hlasovat pro. Děkuji, takže prosím opravu pro 16, zdrželi se 2, nehlasovalo 14. Tento bod nebyl zařazen do programu. Další bod je kamera v altánu OKCMT od Terezy Dolanské. Poprosím o vaše hlasování.
pro 29, zdrželi se 2, nehlasovala 1. Tento bod byl zařazen na pořad jednání. Děkuji. A to za bod číslo 17. Další na řadě je hlasování o návrhu od Jiřího Dohnala. Výše odměny uvolněným zastupitelům za práci ve funkci členů komisí a výborů. Prosím hlasovat teď. Pro 11, proti 7, zdrželo se 5, nehlasovalo 9, tento bod nebyl zařazen. Další je bod od Ondřeje Svobody, parkoviště Kaplanova, a to... Ano, dám hlasovat. Pro 16, drželi se 2, nehlasovalo 14, tento bod nebyl zařazen. Technická Martina Šikorová, děkuji. Já se omlouvám, já jsem se spletla, já bych chtěla hlasovat pro. Děkuji, tak vzhledem k tomu, že tím se dostáváme na hranici jednoho už hlasu. Nebo je to zmatečné, nebo ne, když je tam ještě... Jako pokud dáme tento hlas pro, tak je to stále pouze 17, takže nemusíme opakovat. Takže nově pro 17, zdrželi se 2 a nehlasovalo 13. Prosím, nerušit, děkuju. Další návrh je od Ivy Hovorkové. Jmenuje se, budeme hlasovat o návrhu bodu Mlžítka pro Jižní město. A prosím od Ivy Hovorkové, prosím o hlasování teď. Pro 18, proti 0, zdrželi se 2, nehlasovalo 12. Takže tento bod byl přijat na program, a to, já si nepamatuju, za jaký bod to teďka bylo. Dobře, takže poprosím paní tajemnici o rekapitulaci. Tak, já zkusím zrekapitulovat body, které byly nově schváleny do programu dnešního jednání. Prosím organizační, aby mě kontrolovalo. Technická Jiří Dohnal, jestli můžu ještě. Jenom bych za klub požádal 5 minut před hlasováním jako celku, děkuju. Ano, děkuju. Tak, 3 body byly schváleny na pevný čas. Na 12. hodinu snížení daně z nemovitostí od paní Hovorkové a za tento bod bez určení času, ale hned po skončení bodu daň z nemovitostí, bude následovat bod Mlžítka od paní Hovorkové. A 3. bodem, který je na čas, je 16.15, ta dohoda od pana Jaroše. Dále už jsou body zařazeny standardně číselně za jednotlivé body, a to v tomto pořadí. Za bod číslo 9 je instalace automatických dveří od pana Števka. A potom jsou body za bod 17, a to v tomto pořadí. Nejdříve bod paní Dolanské, který převzala od pana Kosa,
Ochozí zóna Háje. Dále za tento vložený bod ještě před bod 17, ještě dále za bod 17 je pana Nováka, opět bod pana Kosa, poradci. A potom je ještě také za bod 17 vložen bod kamera u altánu od paní Dolanské. To by mělo být všechno. Je to tak, Jitko? Tak. Poprosím organizační, aby vytisklo nový program. Děkuju. Tak já děkuju za shrnutí. A teď před hlasováním tedy vyhlašuji pětiminutovou přestávku. Vážené kolegyně, vážení kolegové, uběhla pětiminutová pauza a nyní se tedy dostáváme k hlasování o programu 10. zasedání zastupitelstva městské části jako celku. Prosím o klid. Děkuji, takže budeme hlasovat o programu dnešního zastupitelstva jako celku. Prosím o hlasování. Děkuji, 32 pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, všichni přítomní hlasovali. Takže. Konstatuji, že program dnešního zastupitelstva byl schválen a teď